Basketbal co by bezkontaktní sport, ale jděte, to už dávno neplatí. Národní tým se bude tento týden prát o postup ze základní skupiny Eurobasketu a my jsme se zeptali členů reprezentace, kdo je podle nich největší tvrdák současného výběru. Já. Na benči možná. Ne, jako, myslím, že tak s Paťou to máme tak stejně, my si dáváme navzájem vždycky, jak můžeme. Kdo je největší tvrdák v nároďáku? Nejtvrdší hráč? Jo, řekl bych Boči. Počkej, fakt? Boči je nejlepší hráč, který sloní pro pivoty, toho si vždycky vybírám, protože se samozřejmě o něj každý rozbije. A jak to říkal Jirka Velš, není to žádný ořezávátko prostě. Wow. Že Patrik Auda, ten si myslím, že má ostrý lokty a pod košem to od něj bolí. S tím se nedá než nesouhlasit. Jarda Bohačík je taky tvrdý, taky když postaví clonu, tak si myslím, že je to hodně znát. Ale Patě má větší, jo. Větší. Na to sílu, jo, jo. Větší objem. Objem. Tak jak se to vezme, na jaký pozici samozřejmě, ale si myslím, že tím vyniká hlavně Martin tady celou kariéru. Ten je známý tím, že ve spoustě zápasů začíná proto, aby tam rozdal pár ran a tomu soupeři ukázal, že to s náma nebude mít jednoduché, takže asi bych zvolil Martina, ale myslím, že tam třeba i tu práci, kterou pod košem odvádí Honza Veselý nebo Ondra Balvin, že to třeba není úplně o nějakých ranách, ale jako ta jejich síla a ta jejich dominance kolem vymezeného území je neskutečná. Třeba v tom posledním zápase s Řeckem, když jsme postoupili na olympiádu, to bylo vidět a jejich rozehrávači euroligového kalibru měli fakt strach se dostat dovnitř a něco tam vymýšlet. Například Patrik Auda, který má ten silový fond poměrně dost velký, tak je pod strachem toho, když se rozběhne a najede na tu svoji pověstně silnou levou ruku, takže já řeknu Patrik Auda.